Zdravím všechny budoucí motorkáře. Chci mluvit o pravidlu 4V. Já ho mám aspoň tak interně nazvaný. Když mám někdy tendence si oblíct na sebe něco jiného, než to, co by člověk na sobě měl mít. A to pravidlo 4V znamená, nebo ta zkratka znamená, oblíkej všechno vybavení, vole. Možná by to mohlo být i pravidlo 5V, protože by to mělo být ještě vždycky. Vždycky oblíkej všechno vybavení, vole. A tím všechno vybavení myslím to, co by si člověk měl i pořídit předtím, než si pořídí motorku. Hlavní věc, která mezi těch 5V patří, je samozřejmě slušná helma dle typu použití motorky, ať už je to vyklápička, integrálka, nebo enduro helma, nebo ta otevřená skuter helma. Druhá věc jsou pořádní rukavice s ochranou kloubů, určený pro provoz na motorce. Další věc je samozřejmě bunda, taky určená pro ježdění na motorce, to znamená s ochranou loktů, s ochranou zad. Já mám tady na loktech chrániče, to samý mám na zádech, chránič páteře, takový jakýsi. Potom jsou to kalhoty, ať už textilní, kožený, anebo džínový, což jsou taky textilní. Opět určený výhradně na motorku, to znamená s chráničem a kolen, s chráničem a boků. V případě džínů takový ty kevlarový, který se podstatně hůř prodřou. No a další věc jsou samozřejmě pořádné boty. Motorkářský, tam já trošičku zaostávám, protože já jezdím v pracovních botách celokožených, kotníkových, s ocelovou špičkou. No a z toho základního je to asi zhruba všechno. Helma, pořádní rukavice, pořádná motorkářská bunda, pořádný motorkářské kalhoty a pořádný boty. Pak už se dá nad tímhletím samozřejmě stavět dál, jako třeba pořídit si airbagovou vestu, kde ten airbag se aktivuje v okamžiku, kdy opustíte motorku při nějakém pádu. A po případě různě specializované kalhoty na styl a způsob ježdění, který hodláte praktikovat. Místo džínu textilní, místo džínu enduro, kožený, to samý kožená bunda, textilní bunda, nepromokavá bunda, víc promokavá bunda, méně promokavá bunda a tak dále. Ale každopádně vždy bych doporučoval jednu velmi základní věc, a to je dodržovat pravidlo 5V. Vždycky oblíkej všechno vybavení, vole. Protože vymáznout na motorce se člověk může, i když ji převáží z garáže před barák, po případě si jede na pumpu pro zmrzku, do cesty se vám může připlect nepozorný řidič kdykoliv, a potom člověk může velmi litovat toho, že neměl třeba rukavice nebo neměl v bundě příslušný chrániče a jeho tričku. Je vždycky bez ohledu na teplotu venkovní. Já jsem jezdil ve veškerém vybavení i v době, kdy byly ty třicítky v létě. Mě vždycky fascinuje, když vidím lidi na 600-kovém supersportu, ale i klidně na chopru nebo na skútru. A ty lidi nemají rukavice nebo mají holý kolena. I když uznávám, že jeden z nejvíc sexy pohledů je pěkná holka v sukni na skútru. Si vždycky akorát přeju, aby dojela v pořádku domů, protože by to byla věčná škoda se odřít někde na asfaltu. Pokud byste chtěli vidět nějaký v uvozovkách hezký záběry toho,
to vypadá, když člověk tady těch 5V nedodržuje, tak stačí si na Google obrázky najít pod heslem Road Rash neboli silniční lišej. Krásný záběry toho, jak to vypadá, když se člověk vymázne a jede třeba v kraťasech, nebo když nemá na sobě příslušné věci. O helmě samozřejmě vůbec nemluvím, ta je snad samozřejmost a nikoho by snad nenapadlo bez té helmy vyrazit. Takže asi tak, tolik k 5V a k tomu, co je potřeba mít, než člověk pořídí motorku. Hlavně se toho není třeba bát a je třeba jezdit, takže jezděte, kupujte motorky, užívejte svobody a hlavně se vraťte v pořádku domů. A světový mír. Čau.